Praha zná podobu nové budovy Filharmonie. Stát by měla v Holešovicích a první koncert by v ní město rádo vidělo v roce 2032. K samotnému zahájení stavby ale vede ještě spletitá cesta schvalování. Zástupci opozice se pozastavují nad tím, jestli má tak nákladná stavba správné načasování. To je ona, Vltavská filharmonie, která by měla zakotvit v pražských Holešovicích. Podle vedení města metropole potřebuje novou budovu kvůli větší kapacitě i špičkové akustice. Pomoc by měla i s cestovním ruchem. Chceme tady mít skutečně budovu nové filharmonie, které přitáhne do Prahy jiný typ turistů, než se kterými se možná teď můžete setkat v hospodách v centru Prahy. Budovy obdobné, které se v Evropě postavily, ale nejenom v západní Evropě, ale třeba i v Polsku, se provozují vlastně se ziskem. Právě finanční stránka je to, co opozičnímu hnutí ANO přidělává vrásky na čele. Vítězný architektonický návrh se mi moc líbí. Praha takové budovy potřebuje. Poslední z nich je tančící dům a to je za 30 let zoufale málo. Jinou otázkou je, jestli v současné ekonomické situaci je to priorita, jestli na to máme peníze. Po analýze inflaci a v nárůstu stavebních prací očekáváme zhruba 9,4 miliardy. Jednou z hlavních předností vítězného návrhu by měl být i veřejný prostor před samotnou budovou. I když zatím o filharmonickou hudbu třeba nemáte zájem, myslím, že vás stavba bude lákat dovnitř a hudbu tam nakonec najdete. Bude to tu víc propojený, víc velebený, by se dalo říct, protože jak si to tu pamatuju, když jsem byl malej, tak jsem se bál sem chodit s mámou, protože tu byly třeba někšní stříkačky a takhle. Je to hezký, akorát mě se to sem nelíbí jako na Vltavskou, protože tady bydlím a tady se změní jako dopravní situace. Automobilová doprava z nábřeží Kapitána Jaroše by měla vést podzemí. Tramvaje pak budou vedené za novou budovou. V přilehlé oblasti Bubnizátory se počítá se vznikem nové čtvrti. Jakub Říhá,